Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběhy hostů jedné zapadlé hospůdky. Kriminální drama, ve kterém loupežné přepadení odstartuje souboj bez pravidel. Nebo tragikomedii o úpadku hodnot v období válečného slovenského státu. Pět hříšníků, hra bez pravidel a nebo ctnostný metod. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.